This trip to the countryside will be good for you, Holmes. Hmm. As your friend and your doctor, I really do recommend that you give yourself a complete change of scene. Fresh air, brisk walks, bird watching, chopping wood. Sounds intolerable. I mean, certainly it sounds delightful. But you haven't yet told me who your friend is, the one we're going to visit. He is a bee lover. A bee lover? Do you mean that he keeps bees? That must be Mrs. Hudson, bringing the warm cloth that I requested. There is someone to see you, Mr. Holmes. I have no time. Send whoever it is away. Yes, Holmes, I really think we ought to leave now. Mycroft. Sherlock. Mr. Holmes? Perhaps you don't remember me. I'm Dr. Watson. We met at the Diogenes Club a few years ago. I documented our encounter in a short story I gave the title The Greek Interpreter. He does remember you, Watson. My brother remembers everything, and that is why he is so valuable to the government. We are about to depart for the train station. I know. You know? Sherlock, I need your help. There are people who presently threaten both our country and the crown itself. You must help us with those methods of yours. Need? Help. Those are not words I would readily associate with you, Mycroft. I wrote you a letter, but you did not reply. And this is not about politics. It's about people. People similar to those whom you pretend to defend in your petty detective affairs. Everything is about politics with you, Mycroft. I'm not interested. Have some of your agents, your spies, or worse, undertake this job of yours. You are defending your people, and they have little to do with the people I choose to help, I can assure you. That is the point. You think exactly as they do. Who are they? The Merry Men. He is talking about the Merry Men, a band of idealistic terrorists. Sherlock, do please think about it. They are planning something diabolical. Your country needs you. You need me, Mycroft, and you are not the country. Although if your waistline expands very much further... Mrs. Hudson, tea will not be necessary. Dr. Watson, the train conductor, Mr. Parker, is aware that you will be 7 minutes late. You are in the fourth car. The train will be waiting for you. Sherlock, enjoy your time in Staffordshire. And do please at least write to me on your return. No tak pojďme na to, vypadá to jako ta nejlepší možná dovolená, jakou si Sherlock může přát, ale věřím tomu, že se to nějak zvrtne, i když vlastně možná líp pro něj, jo? Protože on prostě má rád nějaký ty záhady, takže uvidíme, co nás vlastně čeká v druhém případu. Tady máme dopis z minulosti, pravděpodobně z toho prvního případu. Jo. Bizarní vražda vysloužilého kapitána Petra Kerryho, řečeného Černý Petr, byla objasněna. Důkazy, které Scotland Yard získal z důvěryhodného zdroje, byly více než dostatečné k označení vraha, kterým byl Pablo Coventrao, jeden z Kerryho někdejších harpunářů. Spravedlnosti však nemohlo být učiněno zadost, neboť Coventrao byl nalezen mrtev, zemřel z přirozených příčin, snad z lítosti nad spácháním tak strašného skutku. No, na jednu stranu je trošku škoda, že pravda vlastně nevyplula na povrch, že z toho byl víceméně obviněný někdo jiný, i když jako posmrtně, ale především se nám podařilo skutečného pachatele ochránit. Teda takhle, když to takhle podávám, tak to působí divně, ale ten Petrik v tom byl víceméně i skoro jako nevinně, jo, prostě ten Petr se schlastnal, vrhnul se na něj s nožem, no a on co, popadnul harpunu a no, takže kdybychom usvědčili jeho a poslali ho před Scotland Yard, tak by pravděpodobně dostal provaz za vraždu. Takhle má šanci na nový život. Jako podle mě jsme to vyřešili dobře.
No a máme tady taky trofej. Tohle je vlastně takový to shrnutí minulého případu, jak to vlastně dopadlo, ale to si ukazovat nebudeme, to nemá smysl, je to stejný. No ale máme tady suvenír, takovou jakoby trofej z toho prvního případu. A to je právě harpuna, kterou byl zavražděn Černý Petr. To znamená, že tu harpunu už tady máme, podívejte na ní. No jo, typická výbava tady našeho pokoje. No, oblečení už jsme, to asi měnit nebudeme. Takže co vocné? Balíte kufry? Holmes, please call a cab while I pack my suitcase. We should be late for the train. Jo. No, tak se ještě můžeme podívat do dalekohledu. Ovšem, to, co tam vidíme, je pořád stejný a není to zrovna pěkný. A hlavně se musím rozloučit s Tobym. Look after Mrs. Hudson for us, Toby. No, hlídej. Teď je to na tobě, se špánem domů. A my můžeme vyrazit. Watson, I'll hold a cab for us. We leave in 5 minutes for the station. What a gloomy night. It was warmer inside the waiting hall. Since the station master told us that the train is about to arrive, we should not have to wait very much longer. Yes, at last. Attention! The train is arriving at the station. Please stand well away from the platform edge. I'll take your bags and your blasted archive suitcase. But Holmes, the headlight. It's faded away. Something is wrong. I can't hear any sound from the incoming train. Excuse me, sir. Can you explain what has happened? I don't know. It's as if the train vanished into thin air. Holmes, say something. Quick, fetch a lantern and let us take a look. It's too dark. Only fog and rails, nothing else. There is no use in stumbling around here at night. We will come back tomorrow. Teda je to vůbec možný? Ten vlak přijížděl ke stanici, svítil, houkal a najednou se vypařil. Well, here we are again at Evesham Station. We have a full day ahead. Let us begin our investigation. Tohle začíná jako velice zajímavá záhada. No tak jo, podíváme se na místo činu. Jsme tady drožkou. Tady máme to nádražíčko. First of all, let us examine the area where the train disappeared. Jo, jasně. Začneme ohledáním místa činu, což je v našem případě. Ten vlak přijížděl odsaď, směřoval tudy. Takže půjdeme po kolejích a uvidíme, co tady objevíme. Nic neobvyklýho teda nevidím, jako jo. Sice je tu pořád ranní mlha, ale jak je to možný? This is the place where we saw the train vanish last night. A pak se vypařil. Railway sleepers, nothing unusual. A discarded item, possibly thrown from the train. There are no tracks or footprints on the ground. The rails have not been touched. There's nothing unusual here. There are no signs to indicate that the train ran off the track, nor are there any other traces. There is nothing whatsoever. There are no clues. But then, a negative result is also a result. Oh, I see what you're getting at.
no clues, and you're smiling. Yes, Watson, I do smile on occasion. This mystery appears very promising. This investigation won't be simple. We shall require a map of the region. Perhaps the station master could lend us one. Sherlock je nadšený, protože to vypadá na velice zajímavou záhadu. A já vlastně taky, protože tohle teda to je neobvyklý. Jo, jakože, já nevím, někdo ukradne třeba auto, dobrá, dejme tomu, ale vlak? A navíc si, jak mohl zmizet? Takže, tady máme naše momentální úkoly. Pochopitelně vyřešit záhadu, to se lehko řekne, ale jsme teprve na začátku, takže uvidíme. Můžeme se taky podívat, kolik tady bude postav, no, teda... 7. To je hodně. To je hodně. Vypadá to, že tohle bude velký příběh. Mnohem větší než ten první. Tak uvidíme. Takže potřebujeme mapu. Jo. Zatím máme akorát nejbližší mapu okolí. A tady tu stanici. To je trošku málo. Hele, tamhle nějaký, co to je, přednosta? Možná by nám mohl poradit. Good morning. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Yes, I remember you. I'm Station Master Everett. You were here last night. So, you are Mr. Holmes, the great detective. Will you be investigating what happened? I shall indeed. It is extraordinary that an entire train could disappear like that. And to think of all the poor people inside it, the passengers, the driver. Nemůžeme se na nic ptát, ale můžeme provést profil postavy. Se na něj pojďme podívat, na přednostu. Šedivý vlasy. Vypadá to, že už tady přednostuje nějaký ten pátek. Hele, čestný odznak. Pravděpodobně to bude dobrý zaměstnanec. Rukávy od hlíny. A prsten. Takže bude ženatej. Could you please give us any details about the train? Well, there was nothing so very special about it. At least not that I can recall. My memory's not what it used to be. However, if you need it, you can have the train composition report. It's inside my office. Myslím, že to hlášení mě bude zajímat. I would be glad to have a detailed map of the local railway district. But of course, please, take the one that's pinned inside the waiting hall. See you later, my good man. V čekárně, OK. Ten vlak tedy přijížděl v Doncasteru a směřoval do Londýna. Tady máme čekárnu. Tady máme skladiště. No, prozkoumáme to všechno. A začneme hezky z kraje. Tady je nějaký dvorek. Ale vypadá to, že tam se nedostaneme. Tady naproti máme plot. Ale to tam se asi taky... Ne, počkat, tam se možná dostanem. Jo, je to otevřený. No, tady je teda binec. Takový harampádí. Ale vedou tu koleje. I když... Částečně. I když si byla nějaká budova. There was a building here not so long ago. But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? It was disassembled in great haste. It is most odd. Že by to s tím případem mohlo nějak souviset? Moc se mi to nezdá. Ale je tu nějaká, na první pohled, ne úplně jasně viditelná stopa.
No jo. Po nákladním voze. Po těžkém voze. Traces. Let's take a closer look. Pojďme to přeměřit. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. A vypadá to, že ten náklad směřoval tudy. Přes tu bránu. This road should lead to the town of Evesham. Do Evshamu. Možná, že to nebude úplně taková marná stopa. Ale vypadá teda jako opravdu dost podivně a podezřele. No, pojďme zjistit, co tu máme dál. Podívejme se dovnitř. Do skladu. Je tu spousta beden. Nějaký ty truhličky, kýbl s vodou dokonce. A nějaký součástky. This part is probably from a locomotive. Hromada pytlů. A tady stůl plnej věcí. Ale zvoneček. An old locomotive bell. This part is probably from a locomotive. This place serves as a storage area for the station. Jo, když je potřeba něco opravit na vlaku, tak se na to můžou použít tyhle ty díly. Tady máme čekárnu stanice. Je tu prázdno. No jo, ono je taky brzy ráno, i když takhle, možná, že brzy ráno by naopak se dalo očekávat, že tu bude hodně lidí, že budou směřovat do města za prací. Ale bude asi ta mapa. This map will be useful. Takže mapa nám říká, že jsme tady. Tady jsme slyšeli vlak, potom zmizel. Kdyby pokračoval dál, dojedeme do Londýna, pokud by to teda nebral tady tudy. Z Nottinghamu. Jo. Tady je nějaký rybník. Tohle možná bude nějaký lom, nebo tak něco. A tady podél kolejí vede cesta, kterou jsme sem vlastně i přijeli. Po drožce. Zajímavý. Tady máme tu drožku, možná bychom ji mohli využít pro cestování, jasně. Ale týka se mě ještě nechce odsaď odcházet. Co tu máme dál? Tady je totiž ještě jedna místnost. Aha, na zavazadla. A je tady spousta nějakých pytlů. Na brambor... Ne, počkat, jasně. Jasně, ten na poštu. Railway post bags. Poštovní pytle. A pořádná hromada, no jo. Tak, ale... Někde tady určitě bude kancelář pro přednost tu stanice. To bude asi tady. Jo, výdej na lístku. Kasa. Tak, co pak to tu máme? A new telegram. I think we should meet this, Mr. Robinson. Hlášení všem stanicím. Pán Robinson se nachází ve stanici Bridlington. Děkuji za předání informace každému, kdo o to požádá. Co je na tom chlápkovi tak důležitýho? A pak tohle. Here is the train set.
Spojí Nottingham, Londýn, druh vlak LNER, číslo 324, už nedorazí na nástupiště, zmizel. Řazení lokomotiva Tender, vůz první třídy, poštovní vůz, zvláštní vůz, počkat, na objednávku pana Robinsona. A nakonec vůz druhé třídy. Zvláštní vůz? Jako na co? To bude nějaká záhada. Možná, že to bude ten důvod, proč ten vlak právě zmizel. To, co bylo v tom zvláštním voze. A telegraf. Pochopitelně telegraf. Docela pěkný čajový servis. Plný koš, ale nic o tom teď vzít nemůžeme. No, pojďme ještě jednou za přednostou, možná nám trošku pomůže. Ohledně toho vlaku. According to the train composition report, there was a special wagon. What does that entail? That's a highly secure car, ordered by a private party. It is generally to carry something of value. Those wagons have iron walls, you know, without any windows, and they're fitted with a complex key lock. That is important information. Do you know what was inside this particular wagon? Certainly not. No, that's private, and it's not my responsibility to allot the wagons to whoever. Was there anything exceptional about any of the passengers aboard the train? What do you mean? Like officials? I wouldn't know. Oh, but now that you mention it, yes, there was something. There was a message from Bridlington Station saying that the train had been delayed because of an issue with the passengers. But what kind of problem that they didn't say? That is interesting. Zpoždění vlaku kvůli cestujícím. Co pak se tam mohlo stát? To se poprali, nebo co? You mentioned a problem at Bridlington Station. I should like to visit this station. Could you mark it on the local map? Of course. It's a suburban railway station. You might take a cab there. It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled. Why is that? It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything. What was inside the warehouse? Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to? See you later, my good man. Nepoužité kolejnice. No tak, Watsone, co to děláte? Každopádně asi je nejvyšší čas vyrazit do té druhé stanice. Ale ještě než pojedeme, podíváme se, jaký máme doposavat získaný stopy. Takže, víme, že nedaleko stanice Evesham se nachází rozmotovaný sklad. Od něj vedou hluboké stopy od velkého nákladního vozu s rozvorem kol přibližně 6 stop a 7 palců, který pravděpodobně cosi převážel. A co si těžkého. Pak máme prostou mapu železniční sítě, vyslá ve stanici i všem. A dále hlášení o řazení vlaku. Zmizlý vlak byl řazen následovně. Lokomotiva, tender, vůz první třídy, poštovní vůz, zvláštní vůz a vůz druhé třídy. Pak máme taky profil první sestavy tohoto příběhu, přednosta, stanice i všem. Přednostovi je již něco přes 60 let. Je mnoho let ženatý. Čerstvé stopy zeminy na rukáve svědčí o zálibě v zahraničení. Čestný odznak přednosti stanice je dokladem dlouholeté služby. Podle všeho usiluje o klidný a nerušený život. Jo, vypadá prostě jako profík a pohoda zároveň. Takže pojďme si najmout drožku a pojedeme dál. Čeká nás stanice Bridlington.
No, a jsme na stanici. Jo, tady jsou ještě nějaký obytný baráky na okraji města, jasně. Tady má nějaký strom, možná nějaký významnej. No, pojďme teda dovnitř a uvidíme. Koukám, že tam jsou nějaký lidi. Rozhořený pasažér. Co to je za týpka? This is an absolute scandal. It's always the same with these rail companies. No respect for the customer. Vypadá naštvaně. Můžeme províst profil, tak jo. Tak, co to tu máme? Rostou mu wolfy. Nemá dopnutý vrchní knoflík. Celkem normální oděv pracujícího občana. Tady má, co to je? Jízdenka do Londýna, levná. Na rukou má prsten, ženatej. Jasně. Prostě normální pracující člověk. Please calm down, sir. What is your concern? Concern? What is my concern? I'll tell you what my concern is. Last night, I were on the train as usual with my colleague, heading home. Then along came this ridiculous ticket inspector, who started arguing that our tickets were invalid. He made us get off the train, and he was extremely rude about it. Were you aboard the train that vanished last night? Yes. I heard that it disappeared. But I don't care because we would have stopped before then anyway. Our tickets were valid and no doubt about it. And then, to top it all, the ticket inspector pushed everyone else out too, except for a bunch of rich. Well, because their type don't need a ticket. Takže nějaký pracháči v tom vlaku normálně mohli pokračovat. Can you recall anything more specific about this fortunate group? Well, yes. They were all foreigners. Spanish-looking toffs with snake eyes. Goodbye, sir. No, já bych řekl, že ten chlápek může být rád, že byl donucený vystoupit. Jinak by asi zmizel taky. Ale je to divný. Tady nějaký... ten se tu rozvolil, jako kdyby mu celá stanice patřila. Co to je za týpka, nějaký kovboj, ne? Good day to you, sir. Good day. To whom am I speaking? My name is Sherlock Holmes, and this is... Are you a representative of this damned railway company? Because I have a complaint. We are not from the railway company. We are... Well, in that case, Mr. Shamrock Flomes, please excuse me, but I'm not in the mood for idle chit-chat at the moment. Ten burce nějak moc dovoluje. No ale je to právě ten náš hledaný Robinson. Tedy ten, kdo pravděpodobně něco převážel v tom zvláštním vagónu. To je ale divný, že v tom vlaku nebyl. Australský klobouk. No jo, to není typický oblek kovbojů ze západu. Drahý šaty, pochopitelně. Má tady nějaký podivný kufřík. Se zámkem. You must be Mr. Robinson, is that correct? Yes. I am leading the investigation of the disappearing train. It would help if you could answer my questions. Ah, well, all right. I have nothing to hide. I presume it was you who placed the order for the special wagon. Yes. It was to transport my valuable prototype safely to London. My prototype is a revolutionary device. It is capable of producing electricity. I'm a businessman and an engineer. I had already found several potential customers for my invention. But I was very optimistic about the directors' board who were traveling on the train last night.
A čirou náhodou ti lidi zmizeli. I s prototypem, a dokonce i s vlakem. To asi nebude náhoda. You mentioned a director's board. Which company do they own? The Chilean Barcazas Company. I had made an appointment with them. Now they are lost, along with the train and my prototype. What do you know about the Barcazas Company? It's a large South American company. They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with. This revolutionary machine of yours, was it very valuable? For God's sake, sir. It is priceless. It could change the world we live in. And yet, I was selling it for almost nothing. I am a humanitarian, you see. I do not know if I will ever be able to get over this disaster. I cannot believe that it disappeared with that damn train. Tenhle chlápek, že je nějaký lidumil, jo? Tak tomu teda nežeru. Mr. Robinson, could you please clarify? Were you traveling alongside your prototype? Yes, I was. But I had to step off the train. And all because of this stupid station master. I received a telegram declaring that an important person, a Mr. Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this. Mr. Bromsby is a wealthy gentleman. His interest in my invention was truly unexpected. So yes, of course, I agreed to see him. Unfortunately, he wasn't there. I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while. But despite my requests, the train left the station without me. Absolutely unacceptable! The timetable is strict. We cannot wait any longer. The regulations require the train to be on time. You are an idiot! You will pay for it! I will sue you! The ticket inspector forced all the passengers from the train, except for the directors of the Barcazas Chilean Company. A to je na tom právě to divný. Proč museli všichni ostatní vystoupit, ale ti Čilané ne? To by nám asi měl ten přednosta vysvětlit, kde je. Počkat, on zmizel, ne? Prvé stál tady u toho automatu. Tady ho máme. Možná to je nějaká stopa. Jdeme se podívat. Hele, tady nějaký papír zastrčený. The insurance policy for Robinson's machine. A significant sum. Pojistná smlouva, číslo a tak dále. Pojištění sjednané Thomasem L. Robinsonem na jeho prototyp nazývaný automatický generátor elektřiny. Tato pojistná smlouva kryje částečně ztrátu nebo nevratné zničení prototypu do výše 50% jeho hodnoty. Maximální výše pojistné částky 15 000 liber. Platnost 1 rok obnovitelná. By si neměl ztrácet. A telegraf. A proč je to u telegrafu? Kdo by to chtěl někomu poslat, informace, že jo? A potom to tam vyhodil? No. Ten přednosta je nějaký malej, ne? Nebo se mi to zdá? Good day to you, gentlemen. How may I help you? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes. I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train. I see. I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if... Do not worry. I have only a few questions. Oh, yeah. Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night. Indeed. This train is a regular line for those who work at Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station. I've no idea why, and it delayed the train. But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who are complaining about the company's service. They stayed here the whole night. But people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules.
paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must... Yes, yes, thank you. I understand. No jako já se těm lidem nedivím, jo, že museli vystoupit. Totiž, že si stěžil na to, že museli vystoupit. Ale pořád nechápu, proč jakoby tak nutně museli vystoupit. Pojďme províst profil. Mimochodem, ten chlápek vypadá jak nějaký mladý ucho. Jak dlouho tuhle práci asi tak dělá? No jo, je mladý. Tváří se nějak divně. Pěkný hadry, jasně. Hele. Pokyny, to znamená, že pravděpodobně ještě nezná nazpaměť. Takže nováček? Apart from the passengers disembarking, did you notice anything else that was unusual last night? I did, and I mentioned it in my report to our higher management on the matter. What was it? Sorry, but I can't tell you. The station master's reports are confidential. Confidential, you say? How long have you been working here? I have worked here long enough to be quite capable of managing a railway station. Jo, to ti tak budu věřit. Vypadáš jako mladíček, jako by jsem nastoupil před pár měsíci, možná ani to ne. Let me speak frankly, Mr. Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent. You cannot deny that you have only recently completed your studies. I was at the top of my class. Listen here, young man. I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations. But I represent the law. And you are obstructing the investigation of an important case. I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes. Think of your career. Ah, that is... Well, I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train. It was not his right to do so. He was very rude. And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line. No, tak to už je zajímavý. Takže průvodčí donutil ty lidi vystoupit. Ale jenom některý. A stále nevíme proč. A co ta zpráva? What did the telegram say? Well, that was the peculiar thing. It was almost unreadable. It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not. You can read it for yourself. We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not. Vlastní stanice Chesterfield. Co to je? To tam pracuje nějaký šimpanz, ne? Lovák Lner C324 Pirial v 00:30 Odjal v 00:35. To to má být. Uf. To je teda síla. Don't touch anything, please. No, počkat. Je tu možná něco zajímavého bude. No, je tu asi teplo. Krb hoří, to je fajn. Ale na stole nic, akorát tam má připravený psací stroj, no evidentně velice často píše hlášení. Tak jo. Tenhle ten Dařbuján. According to this document, you have insurance for your prototype. Oh, thank God. Where did you find it? Near the telegraph station. I must have lost it when I tried to send a message, which I was prevented from doing. I apologize for that, but regulations state that public access to the telegraph is strictly prohibited. Upon my word, you keep on digging that hole of yours. You have no idea who I am. I see that you kept your grip sack with you. Why don't you leave it in the luggage room? I've had other things to think about. I lost my prototype, and this idiot station master just stands here doing nothing to help. Oh, but... Well, that won't do at all.
Station master, I believe that the regulations state that any passenger luggage should be taken to the luggage room. I'll do it right away, sir. Sorry, sir. This Robinson is quite a character. We should learn more about him. Jo, to bychom měli. Takže přednosta tam to zavazadlo donesl. A tak si říkám, proč na tom Sherlock tak trval, že bychom se mohli podívat dovnitř? No, docela by mě zajímalo, co si tam ten slavný Robinson schovává. Co tu máme dál? Je nějaký malej domek. Ale tam se podívat ani nemůžeme. Vidí tam nějaký týpek, ale s tím taky hovořit nemůžeme. No a tady už víceméně stanice končí. Ano, tohle mě zajímá. Railway post bags. Poštovní pytle, jak jinak. A tohle je ono. This gripsack belongs to Mr. Robinson. I think we should open it, Holmes. This is what they call force majeure. I'll keep watch. Of course. Zvláštní, že to navrhuje zrovna Watson. No, takže máme tady opět další zámek. Fajn, tak jo. Máme tady dvě nějaký čárky tam nalevo. Jenomže tady na tom vedlejším žádný dvě čárky nejsou. Tohle už bude složitější. Nějak se mě to nevzdá. Tohle by to šlo. Tohle. Jo, je to tam. Tak, co pak tu máme? Look, Watson, a bundle of contracts. Very suspicious. We should study them carefully. Smlouva. Toto je exkluzivní obchodní smlouva týkající se prototypu vynálezu určeného pro spotřebu elektřiny autonomním způsobem. Emerson Electric Company. Kupec je srozuměn s tím, že toto zařízení, že kupují tak, jak je, a že s obchodem souhlasí. Pan Thomas L. Robinson, prodejce, není zodpovědný za žádné potíže, které se kvůli prototypu mohou vyskytnout po uskutečnění prodeje. Ať už o těchto potížích jedna ze stran v době obchodu věděla. Kupec se povinen složit zálohu ve výši 10% ceny prototypu předem při podpisu smlouvy. Zbytek bude převeden do jednoho měsíce. Aha. Exkluzivní obchodní smlouva. Exclusive sales contract. A prodejce je náš Robinson. Mr. Robinson is the seller. No, pak mě tady docela zaujalo i to, že v případě problému má dotyčný smůlu. Ten kupec. Tady máme další smlouvu. Toto je exkluzivní smlouva. Počkat, ale to je stejný. Kupec je Hong Kong General Electric Company. Prodejce Robinson. Není zodpovědný za žádné potíže, to je opět stejný. A opět, kupec složí zálohu 10% ceny a zbytek do jednoho měsíce. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Opět. A další smlouva, další společnost. Parka Zás, chilská společnost, no jasně. To jsou ty čilani, kteří cestovali ve vlaku. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller.
Takže on uzavřel smlouvu o prodeji toho úžasného zařízení s několika lidma. Pochopitelně schrábnul zálohy. Co dál? To vypadá jako pěkný podvůdek. A tady další společnost. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Well, it is very clear that this Mr. Robinson received prepayments from various people for his machine. Jo. A čirou náhodou se ten prototyp ztratí. A dokonce i s lidma, který ho pravděpodobně koupili. To je nějaký divný. Tak, co tady na stanici máme dál? Tady máme skladiště. Pumpy, bedny, pytle, kamna. No, fajn. Trošku se tu ohřejeme, ale každopádně tady nevidím snad vůbec nic zajímavého. Pojďme ven. Tamhle na konci cesty je nějaká bouda. Ale řekl bych, že tam už asi nic zajímavého neobjevíme. Takže vypadá to, že je nejvyšší čas vyrazit do další stanice. Protože tady už nic pravděpodobně nebude. Ne. No, tak podíváme se opět na nalezený stopy. Vlak měl zpoždění. Přednosta stanice Evensham obdržel zprávu, podle které vlak nabral zpoždění kvůli problémům s testujícími ve stanici Bridlington. Robinson z vlaku vystoupil. Pan Robinson si z vlaku vystoupil, neboť obdržel telegram, podle kterého se s ním v Bridlingtonské čekárně chtěl setkat významný muž, pan Bromsby. Mimochodem, pan Bromsby, možná je to shoda jmén, ale určitě si pamatujete na to zavražděného Bromsbyho z druhého dílu. Případ stříbrné náušnice. Ředitelé společnosti Barkazars ve vlaku zůstali i za stanicí Bridlington, ve které si všichni ostatní cestující museli vystoupit. Ano, to je na tom právě to nejdivnější. Jak to, že všichni ostatní museli ven a tihle ne? Pojistná smlouva. Cenná pojistná smlouva k prototypu nazvanému nezávislý generátor elektřiny. A tady neskušený přednosta. Přednosta Bridlingtonské stanice dokončil teprve nedávno svá studia. Tohle je jeho první zaměstnání, které bere velice vážně, no možná to trošku přehání. Máme tady taky nový profily postav, tak začneme z kraje. Rozhuřený cestující. Podle rukou a oblečení se živí jako dělník, nemá žádné zavazadlo a cestuje sám. Nejede na prázdniny se svou ženou. Vlakem jezdí denně, z práce a do práce. Trať i její zastávky by měl dobře znát, stejně jako ostatní pravidelné cestující. Tady pan Thomas Robinson, pravděpodobně pojistný podvodníček. Tento muž je bohatý a těší se vysokému společenskému postavení, o čemž svědčí jeho drahé ošacení a zlatý prsten. Podle zvláštního klobouku a drobné brože s nápisem Austrálie lze soudit, že je v Anglii cizincem. Nejspíše cestuje za obchodem. A tady přednosta stanice v Bridlingtonu. Je mladý. Svou uniformu udržuje v čistotě a své povinnosti má pečlivě nastudované. Z inkostových skvrn na prstech pravé ruky je patrné, že hodně píše. Vypadá to, že právě dokončil svá studia a získal první opravdové zaměstnání. No, to se má. Jen aby mu vydrželo. Tak. To bychom měli tuhletu stanici. A pojďme teda vyrazit na tu další. Tady máme stanici Chesterfield. A podle toho telegramu se zdá, že vlak, ten náš vlak, tam zastavil, čekal tam 5 minut a potom měl pokračovat dál. Ale ten telegram byl takovej podivný, že to vypadalo, jako by to psal snad nějaký šimpanz. Takže pojďme se tam podívat. Thank you.
jsme tu, stanice Chesterfield. Výborně. No, vypadá to tady takový dost jako opuštěný. Nikde tady okolo nevidím žádný budovy. Ani obytný, ani jiný. Tak, pojďme na průzkum. Tohle bude čekárna. A prázdná. Nikde nikdo. Zavazadla, ale jinak nic. Jak to vypadá na druhé straně? Jo, tady už máme nějaký ploty, tam už budou nějaký lidi mít svoje pozemky. Ale i tak, tahle stanice vypadá taková jakoby dost prostě opuštěná, no. Tam půjdeme až potom, ale podíváme se... Locked. Aha. Tak na zavazadla se nepodíváme. Dobrá, no tak pojďme do čekárny. Totiž k pokladně. V čekárně jsme byli. Rybářský poutáč. A fishing advertisement. No jo, však podle mapy je tady v okolí nějaký rybník, nebo co to je. This bin is full of empty bottles. Pašky od chlastu. Co to je? Co tu tam vyvádí? To vypadá, že vůbec neví o světě. To je snad chlastanej, ne? How could he fall asleep at work like this? Excuse me, sir. Wake up. Ah, his breath. He must have swallowed half a distillery. And that explains the how. By his sleeping off the alcohol, you mean? Wake up, please, sir. What? The 18-hour-72 train has arrived? Good day to you. We are investigating the disappearance of last night's train, and we should like to ask you a few questions. Were there any passengers who got off that particular train at your station last night? No, nobody, it seems to me. Although I did not leave my office, so... No doubt you were very busy. You don't say. You can't ever get any peace around here. Now you have to send a telegram each time a train arrives and departs. Teda to má dost. Pojďme na profil. Zarudlej nos a oči. Ženatej, taky. Co to má tam dole? Jo, placatku. Rybářský vlasec. Takže velký rybář. The station master Bertram from Bridlington showed me a strange telegram that he received from you last night. It concerned the train, but it was barely comprehensible. What? He's a fastidious little twerp, that Bertram. I remember everything quite clearly. It was late, and I was tired, but I did my work. So what? There's no need to be so petty. Tak moment. Podle toho telegramu to vypadá, že v době, kdy ho psal, byl neskutečně nametenej. Takže bych si nebyl tak úplně jistý, že ví, co viděl. You were not tired, you were inebriated. Tell me the truth now, or I shall not hesitate to document your state in my report. My friend means that you will end up by being sacked from your position. All right. So I was drunk. I don't remember all of yesterday, to be truthful to you. Please don't go harsh on me. Holmes, this man has consumed a considerable amount of alcohol. He's not entirely helpless yet, but... It will not be long before he is. Obviously, his testimony cannot be trusted. No jo. Tak prozatím ho teda necháme na pokoji, budeme doufat, že z toho trošku jako vystřízlivý. A zajímalo by mě, co si o tom má myslet, jestli ten vlak teda dorazil,
a odjel za těch 5 minut, nebo nedorazil vůbec, nebo jak to jako bylo. No, počkáme si a uvidíme. A telegraf. Popitelně telegraf, ale... To je Morzeovka. I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not. Vypadá to, že si to nepamatuje. A tak musí používat takovýhle tahák. No takhle, jako já bych si to taky nepamatoval, jo? Ale já to nepoužívám, Morzeovku. A... To teda provedeme dál. Kde máme skladiště. Hele. No teda. A handcar wheelbase. Interesting. It appears that elements of the same construction were scattered everywhere. Watson, please tell me, do you believe in magic? Of course not, Holmes. Then you are of the opinion that a train cannot simply disappear. Well, we both know that that is obvious. Why are you asking such peculiar questions? A little patience, Watson. You will understand my point quite soon. So, are you quite certain that you saw the train at Evesham Station? Yes, of course. We saw it coming. The headlights, and heard the whistle. But that is it. We didn't see the train itself. But... Oh, Holmes, I'm a little confused. No jasně. Co když to, co jsme neviděli, nebyl vlak? Nasimulovat světla v mlze, to zas takový problém není. K tomu nějaký to troubení. Pak tady máme pořád tu místnost na zavazadla, ale je zamčená. Locked. There is no sense in asking the station master to open it. We shall have to pick the lock. Tak jo, poradíme si sami. Na to. Jednu čárku tady už máme. Tohle možná nebude moc těžký zámek. Výborně. No. Tu nějaký nářadí, lopaty a tak dále. Rumpáče, spousta špíny a hlíny. These tools were used quite recently. They are still muddy. We should ask about them. Pak nějaký krabice, bedny, pytle na poštu. Railway post bags. To je normálka, ale je tu ještě něco. To na první pohled není vidět. Hele, nějaký šmouhy. Vedou jakoby pod ty pytle. Bags were recently dragged here. Flašky. French wine. A remarkable vintage. These bottles are too expensive for a station master's wage. They were likely taken from the parcels. Shameful. No teda... To je přednost, jak má být, fakt jo. Toho bych teda opravdu chtěl zaměstnávat. No ale v každém případě to vypadá, že bychom mohli provést už nějaký ty dedukce. Asi to bude málo na nějaký ten závěr. Řekl bych, že na to ještě brzy. Jsme skoro na začátku případu. Ale něco bychom už mohli dát dohromady. No. Přes tím zkusme nějak poprat. Uvidíme, jak to půjde. Máme tady ty ukradený koleje. To je vůbec takový podivný. Ale prozatím nevím. I když takhle. Část drezíny? Možná. Ne, tak to není správně. No, pojďme na něco jiného. Pojďme začít tím, co se zdá být víceméně jasný. Takže...
Black zmizel i s lidmi. Ne. Byl tam ten zvláštní vůz a v něm něco cenného. A k tomu prototyp. Díky pojistce sjednané pro případ ztráty prototypu a podvodně uzavřeným smlouvám, Robbins rychle a snadno zbohatne. Ano, to by mohl být motiv. Pojďme zpátky. Co tu máme dál? Ten podivný telegram z Chesterfieldu. Ale k tomu víme, že byl nametenej. Vlak tedy buď projel Chesterfieldem, ačkoliv si nejsme jistí, zda přednost a poslal hlášení, anebo Chesterfieldem ještě neprojel. Vlak nikdy stanicí v Chesterfieldu neprojel. Přednosta byl opilý a jeho výpověď je nedůvěryhodná. Hlášení mohl poslat, aniž by vlak viděl. Těžko říct, jak to bylo. Prozatím tady vyberu třeba tohle, ale je to tak 50 na 50. Co tu máme dál? Víme, že ty čilané zůstali ve vlaku. A že vlak zmizel i s lidmi. Takže čilané tam zůstali jako náhodou, prostě nedopatřením, průvodčí je přehlídnul. A nebo tam byli záměrně. Ředitelé čilské společnosti Barkazas. Záměrně neměli vystoupit. Zatím tam necháme, že to byla náhoda, ale jako moc bych tomu nedal, spíš bych řekl, že tam byl záměr. Ale pořád ještě nechápu proč, nebo od koho. Co tu máme dál? Žádné stopy vlaku, ale našli jsme části drezíny, možná by to mohlo souviset. Jo. Máme tady nový úkol. Rozebraná drezína může přímo souviset s naší záhadou. Pokus se drezínu znovu sestavit, zjistit, zda vypadá jako zmizelý vlak. No, budeme tu mít skládačku, to bude asi zajímavý. Dali bychom dohromady ještě něco jiného. Máme tady ten zvláštní vůz a prototyp, který má mnoho kupců. Možná by to šlo dohromady. Jo. Takže máme tady další motiv. Robinson je vlastně obětí. Ztráta prototypu je pro Robinsona neštěstím. Přestože podvod plánoval, ztratil mnohem více, než kolik mohl získat. Pojistka nepokryje celkovou hodnotu prototypu. Ale zatím tam nechám spíš to, že on to spískal. No a pak nám zbývá tohle. Ukradené koleje a části drezíny, ale víme, že to spolu nesedí. Takže zatím je to málo. Necháme to na pokoji. Pojďme se teda věnovat sestavení té drezíny a tomu pokusu. Rekonstrukce. Pojďme si teda složit vlastní drezínu. I should use the appropriate object here. Jo, máme tady podestu. Úchyt pro kolečko. Prostřed. Úchyt pro páku. Tady máme kolo, brzdy, co tu je dál, kolečko. Jo, to bude to uprostřed. Nahoře páka. Tak, tady nám chybí nějaký prkno, to je tady. Dobře. Tady nám chybí ještě kolečko. I should use the appropriate object here. Koukám, máme tady dvě. Tak jedno tam určitě bude pasovat. No, a je to, i když počkat. Co z druhé strany? Aha, tady nám chybí ještě jedno kolečko. A
tohle je uchyt na brzdu, ale ta tu není. Tady. So, now here we have the fake train that we saw approaching Evesham station last night. Doesn't look much like a train to me. Be patient, Watson, I haven't finished yet. Try using your imagination. Our train requires only a headlight and a steam whistle. Jo, Watsone, trošku fantazie zapojte. My jsme vlastně z toho vlaku viděli, nebo teda spíš slyšeli poukání a viděli světlo. To znamená, že abychom dokázali nasimulovat tu situaci, tak nic jiného vlastně nepotřebujeme. We need to attach a headlight and a steam whistle. Jo. Vláček zatím odstraníme a pojďme se podívat, jestli tady najdeme nějaký ty součástky. Světlo bych viděl, to máme tady. Tu máme dál, a píšťalu. No a pak tu je hromada dalších věcí, košťata, pytle, kbelíky, hele, bydlo. A tady hasičák. Sekera. To vypadá mocně. No, tak pojďme to nějak přimontovat a uvidíme, jestli se nám to podaří dát dohromady. Takže. The long pole is now attached. It will allow us to connect the headlight. Bydlo. Na bydlo světlo. The headlight is attached. Jo. Píšťalu. The steam whistle is now connected. Holmes, what can we do to make the steam whistle work? It is elementary, my dear Watson. We shall need a fire extinguisher. Takže ještě hasičák. The fire extinguisher. Now, no, let us teda. See what we have here. To je vynález. The steam whistle is ready to be used. Jo? Funguje to. A co světlo? Watson, I do believe that we have created an exact replica of the train that vanished in front of us last night. The criminal mind can be most inventive. I am somewhat in awe. So, such a thing is possible. If someone went to all the trouble of creating this fake train, then it was surely with the intention of stealing the real one. Ah, Watson, you should not jump to conclusions. In fact, this does not tell us very much at all, except that the train did not evaporate into thin air. Although you half suspected it. Huh. At any rate, we now need to find where the real train might be hidden. I suggest we use my archives to find a more detailed map of our surroundings. Well, I hope that justifies our having to load your massive archive suitcase onto the cab. It made us extremely unpopular with our driver. Cestovní archiv. Jo. No, ale nejprve bychom mohli ještě jednou vyslechnout toho ochlastaného přednostu. Ohledně toho nářadí tam. Tak, člověče, doufám, že už jste trošku jako vzpamatovanej, hele, hodiny. Co pak to tu máme? Snídaní, šunka, syra, no vypadá to dobře. To se má. Hned bych si dal. You have quite a number of dirty tools lying around here. Ah, yes. Well, thank you for reminding me. I should clean them. Although, might be easier to put them outside. Seems it might start raining soon. I meant, what were they used for? Some workers come here and borrowed them from me. They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line, so that the water wouldn't come in too close. Zvedat násep?
Who were these workers? Well, they didn't seem to be from the company, but they was fine lads. They invited me to share a drink. And whatever it was, it had a kick to it. They wasn't English. No, I don't believe so. But see, they knew just what a man needed to brighten up his dull evening. To nářadí nějak určitě souvisí s tím zmizením vlaku. To je jasný. No, pojďme se teda podívat na ten Sherlockův archiv. To bude tato veliká skříňka. Now we have two maps. We must combine them properly. Takže tady máme tu naši mapu a tady na pozadí máme nějakou starší, původní. Takže potřebujeme je nějak jakoby překrejt. No. Mohli bychom se řídit tady tím jezerem, to by bylo asi ideální, takže by to mělo být zhruba takhle. Here it is. There is a side branch to the railway. Its first switch is located between Bridlington and Chesterfield stations. There is one more station to be visited. It is located between Chesterfield and Evesham, and there should be a side railway to the nearby quarry. There is a small section of a railway at the end of Evesham station. Yeah. This suitcase contains my archives. We can consult with it if needed. It is fortunate that we took it with us. Vypadá to, že nastal čas vyrazit dál, ale ještě se podíváme na to, co se nám podařilo vypátrat. Takže, hlášení přednosti. Hlášení Chesterfieldského přednosti o zmizelém vlaku bylo plné chyb a téměř nečitelné. Lze stěží soudit, zda vlak jeho stanicí projel, či nikoli. Přednosta Chesterfieldské stanice pije. Včera byl na mol. Jo, a to takže úplně. V Chesterfieldské stanici je množství nedávno použitého náčiní. V okolí stanice se ale žádné práce neprováděly, to je podivný. A podrobná mapa místní železniční sítě, včetně všech odboček. Jo, to nám hodně pomůže ještě. A pak tu máme profil. Přednosta stanice Chesterfieldu je náruživý pijan. To je zřejmé podle barvy jeho obličeje, zejména nosu. Jeho záliba má spojitost s tekutinou. Rád rybaří. A navzdory všem neduhům se o něj jeho žena dobře stará. Je líný, nesoustředěný a neschopný vykonávat svou práci odpovědně. A přesto ještě nevyrazili. Si mají nedostatek přednostů, nebo co? Dobrá, tak měli bychom vyrazit. No, ale kam? Tady tu odbočku jsme prozkoumali, to je to místo, kde je ta rozebraná budova. Velice podivný. Pak tady máme tu čtvrtou stanici a tady máme mezi Bridingtonem a Chesterfieldem výhýbku. No tak, když už tady máme tu exkurzi po železničních stanicích na trase z Nottinghamu do Londýna, no tak pojďme i na tu poslední, že jo? No, a jsme tu. Doncaster. Hele, je tam nějaký chlápek, to je fajn. Je to tady trošku živější než na ty minulý, když taky ne o moc. Pojďme asi rovnou dovnitř. A funny character. He looks anxious. And he is not an Englishman. Někam odešel, ale to vypadá, že šel ven, protože tady ho nikde nevidím. Mimochodem, pěkná čekárna. Takhle prostornou jsem ještě neviděl. A heleme se. Něco tady kouřil. This scent is familiar to me, but in order to recognize it, I must combine my associations into one picture.
Jo, tak pojďme spojovat. Co to tady máme? Vypadá to jako nějaký klobouk. Hodíme tam mátový listy. Zhruba takhle. Tady kouř. To je jak nějaký mexikánský klobouk, sombrero, nebo jak se tomu říká. A greenish brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. Ricardo. You already know the name of this man. Holmes, you amaze me. No, Watson, I refer to the cigar. It is a Ricardo Tarrant, a Mexican cigar of an excellent quality. Quite an expensive one, too. To jsou věci. Máme tu ještě něco. A popelník. This ashtray is full of ash and cigar stubs. A greenish brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly old. That means that the fellow spent several days here. Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station. Co tady ten chlápek ale celou dobu dělal? To je nějaký milovník čekání na vlak, nebo co? Je tu nějaký papír. Ty čilský... To nepřeštu. Myslej si, že nám můžou šlohnout budoucnost? Co to je? Naší? Společnosti? Nebo co? Přímo nám před... na... asi nosem? To nesmím dopustit. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. Vypadá to, že tu jde o nějaký konkurenční boj, dvou firem možná. A to všechno kvůli tomu pochybnému prototypu. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Zajímavý. Tak, pojďme se podívat na místního přednostu. Co to bude za člověka? A? Kancelář je prázdná. Nikde nikdo. Vypadá to, že to bude fanoušek dostihů. Newspaper articles on horse racing. Hurdle, steeplechase and flat racing. He is a true enthusiast, Holmes. Betting slips for horse racing. Vypadá to, že si docela i rád vsadí. The sums are quite impressive. It can be an expensive vice. This man had probably used all his savings. Možná si měl radši koupit dostihy a sázky. To je lepší, než prosázet jmění na dostizích jako opravdových. Pochopitelně je tu telegraf. A telegraf. To nemůže na žádný stanici chybět. Ale kde je ten přednosta? Tak jestliže není uvnitř, pojďme se podívat ven. Holmes, look. There's a flooded area over here. I believe that the flooded area might be worth checking. To je nějaký divný. Teď se podle mapy je tady lom. A ne rybník. Na to se musím podívat zblízka. Tady jsou vlaječky. Který vlastně můžou ukazovat, jak vysoko je hladina. No ale... No jasně no, lom tu teda není. Ono to vypadá, že hráz toho rybníka prostě se prolomila a zaplavila i ten lom. To jsou věci. Jedna vlaječka, druhá vlaječka.
No a pak už to bude špatný. Pak už bych se tady asi docela jako bál cestovat. A přednosta. Ale než půjdeme za ním, podíváme se do další místnosti. Tady máme místnost na zavazadla. Pochopitelně poštovní pytle. Railway post bags. To už je známá věc. A tady. This post bag belongs to the station master. Prašná přímo od přednosti. Dopis advokátovi. Advokátní kancelář Corwell, Main Road BR69HJ, Bromley, Londýn. V odpovědi na vaši poslední výzvu bych vás rád ujistil, že brzy splatím všechny své závazky dle dlužního úpisu. S úctou Edward Duff. To bude asi přednosta. Takže to vypadá, že on dluží, nebo dlužil. The station master appears to have found himself in some financial trouble. Alphing Street 7, Bedford, Nottinghamshire. Drahá, žádám tě, věř mi pro tentokrát. Již brzy budu mít dostatek peněz na splacení půjčky na dům. Jest to otázka dnu, můžeš v domě bydlet beze mne, přeješ-li si to. Věř prosím, že mi na tobě stále záleží a doufám, že mi jednoho dne odpustíš navzdory všemu zlému, co jsem ti v uplynulých letech způsobil. Tvůj Edward. Skoro vypadá, že ten chlápek z nějakého důvodu přišel najednou k hromadě peněz. Ale jak? Vyhrál na dostizích? A nebo je v tom něco jiného? Tady máme ještě skladiště, pojďme se na to podívat. Co to tu máme? Žebříky, krabice, sudy... A Watson, would you like some tea? No. No, ani se nedivím, tady bych si ho teda vařit nechtěl. To bych si asi moc nevychutnal, ten čaj. Nějaký další pytle, nářadí, jasně. To je prostě normálka. Víc to tady asi neobjevíme. No. Nevypadá to, že by tu ještě něco bylo. Tak, a co ten přednosta? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and this is Dr. John Watson. We are investigating the case of the vanished train. Is that so? Well, good day, gentlemen. I am Mr. Duff, the station master of this station. I'll be happy to help you in any way I can, but there's not much that I can tell you about last night. Pojďme na profil. Melancholický výraz, no. Ale nemá hodinky. Jako ostatní přednostové stanic. Že by je prodal, dokonce nemá ani knoflík, ten taky prodal. Byl ženatej. A už není. A nebo i prsten prodal. It appears that you may be at risk of some flooding along the line here. You mean that the whole bloody lake is at our feet? Quite so. But it is strange, because according to my map, there should be a quarry here, and behind that, the lake. How should I know? I only arrived here a few months ago. And where did you work before that? I was working in Nottingham. But I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain. Vypadá to, že mu je jedno skoro všechno. Did any passengers leave or board the train last night? No. I saw no one as usual. I reported the train's passage by telegraph. Just the same as all the other nights.
I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? Jo? A co ti sázky? Dosti a sázenky, no jasně. To je závislost. Hazardní hráč. We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business. I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life. Měli by se radši koupit tu hru, to je bezpečnější. No dobrá, a co ten Mexikánec? There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Goodbye, sir. It is obvious that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake. Ten Mexikánec tam postával v té čekárně několik dnů za sebou a přednosta tvrdí, že si ho nevšim. To jako fakt? No. Já myslím, co podíkeme teď. Na návštěvu lomu to nevypadá. Ale bychom si chtěli zaplavat. Ale... co kdybychom... se podle mapy tam... možná vede nějaká cesta. Totiž je to lom, tak přece tam musela být nějaká přístupová cesta. Pojďme se podívat kousek dál po trati, jestli se nám podaří něco zajímavého objevit. Hele. Kdy máme... This railway branch should lead to the quarry. Let us take a look. No jasně, tady je vyhýbka. The switch is rusted, but it still works. To znamená, že by teoreticky bylo možné, ne to ne, mapu nechci, bylo by možné poslat vlak ne na stanici, ale přímo do lomu, který je ale v tuhle chvíli zaplavený. The rail is rusted and looks old, but the railway is still usable. Nechci moc spěchat, abych náhodou něco nepřehlídnul. Takže radši normální chůzí. A podívejte na to, tady trať končí. Ale podle těch stop to vypadá, že tady ještě nedávno pokračovala. The railway ends here. That is strange. Mohli bychom jít dál, ale... už jaksi není kam. Tady je voda. Ten rybníček se poněkud zvětšil. Teda, to jsou věci, tohleto. No, ale mám takový pocit, že tady na stanici toho už víc nezmůžeme. Je velká škoda, že ten Mexikánec zdrhnul. Možná, že by nebylo špatný ho vyslechnout, ale bohužel je pryč. Ani tady vepředu ho nevidím. Tak asi bereme trošku, ale ještě se podíváme na nalezený stopy. Takže co víme? Podezřelý muž ve stanici Doncaster kouřil doutníky Ricardo Turrent. Drahou a kvalitní značku. Na stanici strávil přinejmenším několik posledních dnů. Podivnej. Zákazník. Drahé dostihové sázenky. Jo. A nedaleko stanice Doncaster leží rozlehlá zaplavená oblast a starý lom. Teď už je to jedno a to samý v podstatě. Tady máme toho přednostu. Přednosta stanice v Doncasteru má pomurovou náladu. Podle kroužku od prstenu na prsteníčku a špinavého oblečení se nedávno rozvedl. Zdá se, že život mládence mu nesvědčí. Chybí mu přednostovské hodinky, snad je ztratil, někdo mu je odcizil nebo je zastavil. V zoufalé snaze opatřit si peníze.
Jo, na další fázky. No, dobrá, takže... pojďme vyrazit. Můžeme se vypravit na druhou stranu, prozkoumat pláž toho původního jezera. Ale taky tady máme tu vyhýbku mezi stanicema Bradington a Chesterfield. Tak pojďme se podívat tam. Postaveníčko v bujný přírodě. Všude okolo jsou lesy. No, paráda. Tady máme tu vyhýbku. The switch is rusted, but it still works. Takže to vypadá, že by bylo možné ten vlak odstranit i tím, že bychom ho poslali tudy, ale kam to vlastně vede? Tady přes cestu a potom, hele, doly. Mines. This is interesting. To skoro vypadá, že bychom tam možná mohli vyrazit na návštěvu. It would be quite possible for someone to redirect the train towards the mines. Jo. Co když to tak doopravdy bylo? Takže víc to tady asi nezmůžeme, je to tu pěkný, ale tak co víc tady dělat. Pojďme do drožky a pojďme do dolů. A ty máme tady. Here are the mines, Holmes. They appear to be abandoned. No to teda. Vypadá to, že přírody si užijeme ještě jednou. Tady to teda vypadá. Ale cedule. This is an administrative panel. See what it says. This is an information sign. It might contain some useful data. We should restore it. Watson, you are a gentleman, and gentlemen tend to carry handkerchiefs. Might I borrow yours? And where is your own? I haven't the faintest idea. Very well. Here it is. Nebo je to možná kvůli tomu, že se ho nechceme ušpinit. Tak, pojďme to bláto otřít. A co nám to tady... Hele, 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 co pak to tu máme? B a... Koal... Company, aha. WEA Coal. These mines belong to them. A pak tady máme nějaký stopy podezřelý. Vypadá to dost podobně jako ty stopy, které jsme viděli tam u té rozebrané budovy. The distance between the tracks is about 4 feet 8 inches. Ale... díra mezi kolama tomu moc neodpovídá. A lightly loaded vehicle came this way. There is a wooden beam lying on the rails. A small vehicle with wooden beams went down this way. Let's se podívat trošku blíž do dolů. Completely collapsed, Holmes. It is curious, but to be truthful, I am not entirely surprised. It's difficult to follow you, Holmes. Na jednu stranu by to dávalo smysl. Co když ten vlak projel tudy, dovnitř a potom bum bác, zasypalo ho to. Možná jsme ho našli. To
Tady to vypadá, že taky chybějí koleje. Someone removed these screws, most probably to take down the rails. A few feet of the rails have been dismantled. Takže někdo ukradl koleje odsaď, aby je použil jinde. Co ten tunel? Něco tu je. This is an unusual kind of paper, stiff and dry. It was used for a specific purpose. Let us look inside. Co pak máme uvnitř? A hele, piliny? Sawdust. I am almost certain it is a... Watson, could you assist, please? Do you have your pistol? Good. Fire at this package. Budeme střílet? Jako fakt? No, výborný, tak doufám, že se trefím. Dynamite. Chci říct, že tohle je velice zajímavé. Ale těžko zjistíme, jestli pod tou hromadou sutin je opravdu vlak. Ale možný by to bylo. Co tu máme dál? Máme tu nějaký dva domečky. Patrně dost opuštěný. Takhle se tváří prázdně. Nikde nikdo. Nějaký zbytky po nářadí. Lopaty špinavý a tak dále. Ale není tu vlastně vůbec nic, co bychom mohli prozkoumat. Nebo jsem si to nevšim. To ta druhá. This is the cabin for the mine's security personnel. Tady je to hodně podobný. Ale jsou tu nějaký papíry a tady... nějaká krabka. This box must be the safe. Let's open it. A máme to tu opět. Ach jo. No dobře, tak se do toho dáme, vezmeme to opět z kraje a uvidíme, co se nám podaří s tím udělat. Výborně. The Mexican company Caracal and the Chilean Barcazas both want to buy the mines. I need more information. Perhaps Mycroft could help. Nové bezpečnostní pokyny všem zaměstnancům uhelných dolů BEA Coal. Upozorňujeme, že zástupci společnosti Barcazas mají od nynějška do dolů volný přístup. Jedná se o budoucí vlastníky dolů. Zároveň vstupuje v platnost zákaz vstupu pro všechny zaměstnance společnosti Caracal. Smlouva budoucí kupní byla zrušena. Nic nevysvětlujte, toto sdělení je důvěrné. Aha. Takže tyhle ty doly patří Čilanům. No jo, ale my víme, že ty Čilani se v tom vlaku ztratili. Watson, it seems that both South American companies were involved in the purchase of the mine. The man at Doncaster who flared our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps... Yes, Watson. We should certainly speak with him. No, rozhodně bych to chtělo si s ním zajít promluvit. To teda fakt jo. Takže tyhle ty doly patří Čilanům. Ale přijde mi divný, že by Čilani sami jako tvoje lidi prostě přivezli sem a tady se jich zbavili.
To mě přijde trošku jako takový podivný. No, kdo ví. Podíváme se, jestli máme nějaký další zajímavý stopy. No, moc jich není. V dole je informační cedule se jménem důlní společnosti VEA Coal. A tady... Stopy v dolech jsou čerstvé. Zanechlo je menší vozidlo s rozvorem kol přibližně 4 stopy a 8 palců. Takže teďka by to chtělo se vrátit na tu stanici a zkusit znovu chytit toho Mexikánce. A se to podaří. No, jsme opět tady, takže pojďme se pokusit. Hele, je tam zase. Please, sir, we would ask you not to leave. We have some questions. Are you the police? No, we are employed by the railway company. We are collecting witness statements about the train that disappeared last night. Lo siento, I'm in a hurry. Really? It seemed that you were waiting here for someone. Could you tell us if you were at the station last night? No, I just arrived from South America. A formidable journey, no doubt. Which country are you from? De Chile. Is Chile? Se mi nějak nezdá. Má vrásky. Má knír. Má dvě oči a jeden nos. Jasně, hele, motýlek. A celkem pěkné hadry. A je. Vypadá, že se velice často rád pere. Doutník, pochopitelně. O mexické, jak jinak? Chile, but you are Mexican. No, you are wrong. Why would you think I'm Mexican? Možná proto, že hulíš mexický doutníky, ty jeden. Because of your cigars. Sí, cigarrillos. So what? Those cigars are the Ricardo brand, from Mexico. It is quite impossible to find them anywhere but there. Pero not your business. Ten chlápek vypadá nějak nebezpečně. I don't suppose that you are on vacation. What business brought you here? I was to meet my fellow compañeros. Where did you arrive yesterday? They were on that damn train. I will stay here and hope that the authorities find them, or their bodies. It's now my responsibility to repatriate them. Who authorized you to do that? The company I work for. Could you tell me the name of the company? It's not your concern. And what is your name? Enough questions. Buenas tardes. Not a very friendly man, and he is lying. He said that he just arrived, but we know that he has been here for several days. A taky víme, že ty čelani z vlaku rozhodně nebyli jeho kámoši. Vypadá to na konflikt mezi dvouma firmama. Čilská a mexická. No, pojďme teda poslat zprávu Mycroftovi. Můžeme na to asi využít jakýkoliv telegraf. Tak třeba, když už jsme tady, tak tenhle. I asked Mycroft to find out some information on the WEA Coal Company. Here is his reply, and it is an interesting one. Proti sobě stojí dvě společnosti, chilský Barcazas a mexický Caracal. Obě usilovali o koupi dolu od VEA Coal. Mexickému Caracalu se podařilo s vlastníkem dohodnout a připravit všechny předpoklady.
a čelská skupina Barkazas, ale využila svých vlivných kontaktů a důlní kontrakt získala pro sebe. A to je asi dost naštvalo. Pojďme se taky podívat na profil toho chlápka. Mexičan. Podle oblečení a drahé značky doutníků, které kouří, se jedná o finančně zajištěného muže. Obklopuje ho silné tabákové aroma, v jeho dechu je patrné, že nejméně několik dní hodně kouří. Na hřbetu paže má zarudlé flíčky a mozoly, obvykle u člověka, který se dlouhou dobu věnuje bojovým uměním. No, tím máme dokončení všechny postavy příběhu. Teď by asi stálo za to provést dedukci a zkusit dát něco dohromady. Myslím si, že na to už něco máme. Uf, tak, pojďme se s tím zase nějak probrat. Je to tady hodně, takže uvidíme, jak rychle mi to půjde. No, moc rychle asi ne. Doncaster přenosta má peníze. To by mohlo být kvůli tomu, že mu někdo zaplatil. Ale tady nic, co by s tím mohlo souviset, nevidím. Důl se zbortil a kolenice do dolů chybí. Ne, počkat. Jinak. Důl byl odpálen. Ne. Důl byl odpálen a důl se zbortil. Důl byl stržen tak, aby ukryl vlak, takže důl někdo strhl, aby v něm ukryl vlak. Dynamit byl odpálen poté, co souprava vjela dovnitř. A nebo důl někdo prostě odpalil dynamitem, chtěl, aby se šachty zbortily. A nijak to nesouviselo s tím vlakem. Prozatím bych tedy řekl, že to s tím nesouvisí, ale kdo ví. Je to jenom taková jakoby předběžná dedukce. Co tu máme dál? Staré kole je do lomu, ale kolenice chybí. Ne? To se divím. Já bych to tam asi hodil. Ne, počkat, jasně, to je lom. Lom a důl, to je velký rozdíl. Ale když máme zakurlíknutý ten lom, tak co takhle to, že je lom zaplavený? Takže vlak se mohl potopit. Byl potopen v zaplaveném lomu u Doncasterské stanice. A nebo nemohl, protože staré kole, které tam vedou, jsou neúplné. No, zatím tam dáme právě to, že nemohl, ale opět vůbec si tím nejsem jistý. Co tu máme dál? Podezřelý Mexičan a Mexičané versus Čilané. Ne? Tak nic. Jinak. Takže... Výběr mezi tím zrušíme, pojďme se podívat na něco jiného. Ukradené koleje a kolejnice do dolu chybí. Jo. Někdo ukradl kolejnice, aby mi dočasně doplnil chybějící část trati vedoucí do dolů. Tu máme dál. Kradené koleje opět a koleje do lomu. Takže dál. Někdo ukradl kolejnice, aby mi dočasně doplnil chybějící trať, jasně. Ale taky někdo je mohl ukrást, aby mi doplnil trať vedoucí do toho lomu. Tady je velký rozdíl mezi tím dolem nebo lomem. Otázkou je, kde ten vlak doopravdy skončil. Jestli zaplavený nebo zavalený. Co tu máme dál? Části drezíny a údajný vlak, který jsme viděli a slyšeli. Vlak nikdy do Evenshamu nedojel. Zmizel dříve a jeho jízdu někdo fingoval pomocí drezíny a náhradních dílů v Chesterfieldské stanice. Ano. Tak to skutečně bude. Dál, víme, že Doncasterský přednosta má peníze. A pak tu máme toho Mexikánce. Ne, to spolu nesouvisí.
To je divný, čekal by, že ty dva se nějak znají. To ten telegram. Takže vlak tím Doncasterem projel a přednosta to ohlásil, a nebo vlak nikdy ve stanici Doncaster nebyl. Přednosta by tedy lhal a poslal nepravdivé hlášení. Potřeboval peníze a možná byl uplacen, ano. Zatím tady dáme tohle. A už se to tady začíná nějak jako rušovat. No, co tu máme dál? Mexičané versus Čilané a tahle ta společnost. Mexičani v Čilaní žádné spory neměli. Obchod je obchod. No, já bych si tím nebyl tak jistý. A tohle? Mexičani zuří na Čilany. Mexický karakal byl s čilskou skupinou Barcasasu ve sporu, neboť Čilané doly od Cole koupili, ačkoliv původní smlouvu uzavřeli Mexičané. No. Tak to tady máme a teď z toho pojďme něco sestavit, teda tohle nebude jednoduchý. Je toho daleko víc než u toho prvního případu. Uf. Tak zkusme nejprve odstranit ty červený. Takže vlak projel Chesterfieldem, ale to nesedí. Koleje do zaplaveného lomu, někdo ukradl kolejnice do lomu. Někdo ukradl kolejnice do dolu. No jo. Ano, to moc nesedí takhle. Vlak se mohl potopit, nebo vlak nemohl být potopen. Tak dejme tomu, že se mohl potopit. Tím pádem Doncasterem už neprojel. No, sice to teďka nesvítí červeně, ale dohromady to nic nevytváří. Ach jo. Co ten Robinson? V případě, že by byl obětí. Ne, v případě... Pojďme to zatím uhrát tak, že v tom je zapletený právě on jako hlavní viník. Takže Čilané zůstali náhodou ve vlaku. Zřejmě. Žádné spory nejsou. Vlak Chesterfieldem tedy projel. Koleje do lomu. Důl byl odpálen, ale s vlakem to nesouvisí. Vlak nemohl být potopen? Ne, to už nesedí. Dobrá, vlak se teda mohl potopit. Doncasterem neprojel a nic se z toho nevytvořilo. No teda, tohle bude problém a velký. Tak, pojďme to nahrát tak, že tam teda s Mexičanama. Uf, teda, abych se přiznal, tohle je fakt komplikovaný. Já z toho potřebuji něco vytvořit, ale zatím se mě teda vůbec nedaří. Vlak projel Chesterfieldem. A... Takže, pokud by ne, to nejde. Musí projet. To není možný. Protože se z toho nedaří nic jako vyrobit. Důl byl odpálen. Já se potřebuji podívat na tu mapu. Chesterfield. Nejprve Chesterfield a potom Doncaster. Tady máme to podmáznutýho přednostu, tady máme to schlastanýho. Takže v případě, že by ten vlak nedojel ani do Chesterfieldu, tak by musel tady odjet do těch dolů. Tak pojďme to začít uhrávat na ty doly. Já se totiž potřebuji něčeho chytit a zatím se mi vůbec nedaří. Takže Chesterfieldem neprojel, ale neprojel ani Doncasterem. Takže vlak nemohl být potopen. Důl byl stržen, aby ukryl vlak. Čilané zůstali ve vlaku, no to s tím asi moc nesouvisí. A koleje do dolů.
No, konečně. Tak, co to tu máme? Vlak je pohřben ve zborcených dolech. Jo. Tak to vypadá. Dobrá. Víme tomu, že to tak doopravdy je. Já bych teda spíš řekl, že ne, ale uvidíme. Takže, co dál? Jak to dáme dohromady? Robinsonův motiv, když ho uděláme obětí, nám to nepomůže, ale jo, co to vytvoří? Čelané nechali vlak prostě zmizet, aby ukradli prototyp pana Robinsona. No, takže z toho vychází, že čelané nám ten prototyp ukradli. No, a opět tu máme další rozhodnutí. Čelané ukradli Robinsonu prototyp, aby ho zpeněžili. Kdo ví, co provedou příště? Spojí se s Lestrádem a nech policii konat. Je třeba rázného a rychlého postupu, i za cenu mezinárodního střetu. A nebo úkol pro politiky, takovouto zločineckou organizaci nelze konfrontovat přímo. Je třeba opatrného jednání. Dovol Mycroftovi, aby případ vyřešil, bez ohledu na to, zda mu to bude trvat déle a obrátí věc ve svůj prospěch. Jelikož si myslím, že to není správná varianta, protože to spíš vypadá na ty Mexikánce, jo, ne na čilany. Tak já bych tam nechal tuhleto možnost s policií a uvidíme, jak by to dál teda pokračovalo. Jenom si to prostě opět ukážeme. Jako jednu z možností. Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble. But it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. Our other option is the local constabulary, and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. All the same, I think that I prefer the forces methods. It would be better to resolve the case quickly and efficiently, without any talk of politics. Let us go home then. I'd like to begin writing a draft of this story. No, takovou povídku bych ti teda nedoporučoval psát. Ne. Tohle nebude správně. Pojďme zpátky. Pojďme se na to podívat ještě jednou. A složit to trošku jinak. Mně tam pořád nesedí ten Robinson. Já bych prostě chtěl najít všechny možné závěry, které jsou. I ty nesprávní. Ale on je vlastně dost velký problém někdy najít ten nesprávný závěr, protože prostě musím si nějak uvědomit, že i když to tak jakoby být nemohlo, tak to potřebuji jakoby pospojovat tak, aby to tak nějak jako vyznívalo. A pokud budeme vycházet z toho, že Robinson je v tom zapletený jako hlavní aktér, že tam nejde o žádný čilany a Mexikánce, tak podle mě tady taky je možný vytvořit nějaký závěr, který je na tom založený. Ale nedaří se mi to všechno pospojovat. Jde tady musím dělat nějakou chybu. Ale jak je to možný? Jasně. Čilané tam zůstali náhodou, ano. Ale stále platí, že vlak Chesterfieldem neprojel. Z toho nám vyjde, že je za to zodpovědný Robinson, ale. Šlo o peníze. Robinson je pojistný podvodník. S pomocí svých druhů ukryl vlak i s falešným vynálezem ve sporceném dole a doufal, že pohádkově zbohatne z vyplacené pojistky. A opět dvě možnosti. Padní komu padní, nebo úkol pro politiky. Ano. Tak jelikož je to, dejme tomu, podvodník, tak tentokrát na něj vytáhneme opět policii. Ukážeme si, jak to dopadne.
Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble. But it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. Our other option is the local constabulary, and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. All the same, I think that I prefer the forces methods. It would be better to resolve the case quickly and efficiently, without any talk of politics. Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story. I did not say that we had finished here yet. Well, all right. What did I miss? Nothing. I only want to stop our dear Mr. Robinson before he realizes we have cornered him. Let us go. Teda už jsem se bál, že to bude úplně stejný, ale není. Je tu nějaká změna. Mr. Robinson, we must ask you to remain here until the police arrive. The police? But why? You are one of the suspects in our case of the vanished train, which, by the way, involves the death of all its passengers. What? Is this a joke? I can assure you that it is not. This is outrageous. You don't know who you're dealing with. I am an influential man, and you shall regret this. We know perfectly well who you are. We also know where the train is. The police shall be happy to find it. And as for your exclusive sales contracts... No, tak takhle by to dopadlo. I když to Robinsona fakt jako nemám rád, je to extrémně sympatický týpek, tak tentokrát musím zcela jasně říct, že on za to nemůže. Pojďme se teda vrátit zpátky. Takže pojďme se pokusit dostat k dalšímu závěru. Teďka už půjdeme v mnoha věcech najisto, takže se to dost jakoby usnadní. Tak. Ano, Mexičané zařídili, aby člané ve vlaku zůstali, proto průvodčí nechal vystoupit všechny ostatní. A tím se dostáváme k tomu, že Mexičani vlastně pohřbili ty člany. To je, dalo by se říci, další takovej možný závěr. Alespoň to tak působí. Tak, ale mám takový pocit, že kdybychom tohle dali, tak to bude hodně podobný jako ta možnost, která se mně zdá nejpravděpodobnější. Jo, totiž, jasně, možnost. Buď toho, že ten vlak skončil pohřbený v dolech, nebo to, že byl potopený v lomu. Tudíž tenhle závěr je pravděpodobně správně, ale ještě tady máme nějaký další drobnosti. A abychom mohli mít jasno, tak by asi nebylo od věci, kdybychom se podívali i na tu poslední lokaci, totiž na ten břeh. Tam jsme ještě nebyli a myslím si, že by to chtělo napravit, takže pojďme se tam podívat. Pláž, ano. Here we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster station. It doesn't look like a very good place to rest. No, je to teda dost daleko od trati, ale třeba tady najdeme nějaký zajímavý stopy. Se dáme do průzkumu.
Jsou tady nějaký stopy a dost hluboký. These traces were made by carriage. Look. Tak, pojďme to přeměřit. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. To vypadá na stejný vůz, jako byl u té rozebrané budovy. The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. The vehicle pressed this stone into the ground. It would have been quite heavy. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle. No, tak začíná to být poněkud jasný. Jestli pohřbení vlaku nebo utopení vlaku. Píšťka lodí, no, řekl bych, že odsaď už hodně dlouho nikdo nevyjel. An advertisement for lake cruises. Když teda nepočítá vlak. Pak je tady nějaká maringotka. An abandoned gypsy caravan. This place was abandoned fairly recently. Je to tady takový dost jako ponurý. Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level dropped. The lake has flooded the quarry. The dam was probably breached. Jo. No, z toho plyne po naučení nebudovat lomy tak blízko jezera. Tady jsou nějaký odpadky, ale počkat, to není odpadek. Las Zarpas. Co to znamená? A label with the name Las Zarpas. Možná by to chtělo nějak zjistit. Protože to asi tady nebude ležet dlouho. Možná by to šlo podívat se do té naší encyklopedie. Příruční. Třeba tam něco bude. Jo. Noviny to asi ne. Štítek Las Zarpas, který se našel na pláži nedaleko jezera. Encyklopedie, to by mohlo být ono. Umění, architektura, to na umění to moc nevypadá, i když jako jo. Jasně, někdo to musel vyrobit. Ekonomika, to asi nebude to pravý. Technologie, Nikola Tesla, hele, Las Zarpas, nákladní bárky. Společnost Las Zarpas, nákladní bárky, je předním světovým dopravcem těžkých nákladů. Značka Las Zarpas patří společenství Caracal, které obchoduje v námořní dopravě, výrobě elektřiny a důlním průmyslu, ale... Here it is. No? Tak myslím si, že je nejvyšší čas podívat se na další stopy, které jsme tady našli. Stopy u jezera jsou docela čerstvé a zanechali tam velký nákladní vůz s rozvorem kol přibližně 6 stop a 7 palců. Štítek Las Zarpas, který se našel na pláži nedaleko jezera. No, takže myslím si, že máme snad všechno, abychom mohli tuhletu záhadu definitivně rozlousknout. Podivná přeprava. A k tomu to, že ta společnost vlastně vyrábí bárky na přepravu po vodě. Mexičané nedávno na jezeře plavili své bárky. Pravděpodobně připravovali něco těžkého. Jo, hodně těžkého. Takže dáme to dohromady. A to, že za to jsou zodpovědní Mexičané, víme už dlouho. Ale nebude to tak, že je pohřbili v tunelu.
ale že utopili v lomu. Takže, tohle všechno souhlasí, ale vlak Chesterfieldem teda projel. A koleje byly použity do zaplaveného lomu. Takže vlak se mohl potopit. A důl byl odpálen. To s vlakem přímo nesouviselo. Takže vlak byl potopen a máme to tady. Tohle je podle mýho názoru správný závěr. Byla to pečlivě naplánovaná vražda. Mexičané zabili Čilany a utopili vlak v zaplaveném lomu, aby zhladili stopy. A můžeme se rozhodnout, jestli to s tím půjdeme spíš na policii za Lestrádem, nebo necháme Mycrofta, ať pracuje. Nakonec je to hodně politická záležitost. A já si myslím, že to by pro něj bylo asi jako dělaný, takže ano, úkol pro politiky. Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have the local constabulary and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. Our other option is Brother Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble, but it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. But I think I'd prefer to give Mycroft a chance. We should overlook our personal differences on this occasion. Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story. I did not say that we had finished here yet. Well, all right. What did I miss? Watson, we know that the Barcazas Company directors were drowned in the flooded quarry, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party. But how do you intend to prove... Oh, no. Please don't tell me we have to dive into the lake. Huh. You may rest assured that I have a far better idea. We have only to use our corrupt Doncaster station master as bait. He will unwittingly trap our Mexican friend. Of course, you already had a plan. I shall follow you, Holmes. Well, the case is solved, and we shall be heading home. And may we have two tickets to London, please? Right away. Wait a minute. You've solved the case? In a manner of speaking. Can you believe that the rescue service miraculously saved one of the Chileans who were on board the train? The police have ordered his immediate escort to London on the next train. He pulled through, then? He's alive? Yes, by extreme good fortune. His condition is quite serious, and the method of transportation has its risk, but he will be held securely by the doctor and police officers. The gentleman carries some vital information on this case. I am sure of it. Ah, really? Your station will be famous, Mr. Duff. The journalists will be here before you know it. Goodbye, sir. Goodbye, gentlemen. No, pěkně jsme to na něj zahráli. Gentlemen, you are under arrest. Caramba! You traitor! You double-crossed me! Treffer!
Good shot, Watson. I always knew you were a talented marksman. I didn't want another life lost in this case, Holmes. Oh my God! I thought I was a dead man. You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge. Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on? Yes, but not in our sitting room, and not with you wearing a blindfold. No a je to. Možná se mu mohlo mířit na hlavu, taky by se to tím mohlo vyřešit, ale to by nám už potom asi nic neřekl, jo. Takhle je to myslím lepší, i když on by si to asi zasloužil. Takový zákeřný záporák. Takže záhada na kolejích je vyřešena. Jednalo se o pečlivě naplánovanou vraždu. Mexičané zavraždili člany a vlak potopili, aby zhladili stopy. Protržení přehrady jim hrálo do karet. Pomocí vlastních bárek nechali vlak pokračovat v jízdě několik vteřin, aby pak klesl ke dnu zatopeného lomu. Koleje odstranili, aby se zbavili důkazů. Takovouto zločineckou organizaci nelze konfrontovat přímo. Je třeba opatrného jednání. Šanci vyřešit případ dostane Mycroft. Takže 23 indicí a můžeme se podívat, jestli jsou všechny. Jo, výborně. Takže ano, samozřejmě konec přijímáme. Takže jak se pohnulo naše postavení? Soucitný, to je docela fajn. 70% lidí to vyřešilo stejně jako já. A 62 teda udělalo morální volbu takovou, že toho chlápka přenechali přímo policii. No, já si myslím, že obě dvě varianty by byly celkem správný. I když pravdou je, že takhle z toho asi může jakoby Británie vytěžit snad i víc. Protože přeci jenom tady jde o nějaký komplexní spiknutí, to není jenom záležitost jednoho člověka. To musel někdo pořádně připravit, naplánovat, podělilo se na tom spousta lidí, vlastně skoro celá ta společnost. Takže myslím si, že to takhle skončilo, jak možná nejlépe mohlo.